Potkal jsem tady takového fakt jako otravného člověka na letišti. Je to zřízené, velké. Passengers on Finnair flight AY1. Letiště v Helsinkách, opět hodně zajímavý. Je to pro mě po roce trochu jako vrátit se domů. Viikonlopun jättä. Kiitos samoin. Kiitoksia senkin vaan. Bye bye. Bye bye. Hello. I know because that is so Germany. Have a nice day. Yeah. Thank you. Have a nice holiday. See you later. Say goodbye. Yeah, thank you. It was nice Nice to meeting meet you. Thank you. Have a nice day. We would Yes, like to finish the Karhun Keros Trail next year or the next year, so we will meet again. Yes. Okay. Hope so. Hope so. Thank you. Okay. Have a nice day. Thank Bye. you. Bye Okay, bye. bye. Yeah, best as we promised. Yeah. Hi. Hi. Hello. Hello. Thank you for your help by email. Yeah. No. Hello again. Nice to see you. Nice to see you. Tak jo, tak jsme tady první den zase v ubytování, naprostá parádička. A zítra vyrážíme na cestu. Chceme dojít ten trail, který jsme minulý rok nedali kvůli mému zranění. Máme na to o dost míň času, ale máme taky o dost míň věcí s sebou. Můj bagel je třeba 3x lehčí a je to fakt hrozně znát. Takže zítra ráno vyrážíme na cestu a teď už si jdeme uvařit večeři. Třetinu asi. Takže teď jsme tady v kempu a jdeme vlastně první část až sejm do Taiwal Kongas, tam bychom dneska měli dojít. Tak jsme tady. Tady jsme minule skončili. První den musím zatím říct, že naprostá paráda. Počasí asi tak 850krát lepší než minulý rok, protože jsme jeli dřív. Jeli jsme už začátkem června a je tady takových, dejme tomu, lehce pod 20 stupňů. Občas svítí sluníčko, ale už párkrát i sprchlo trošku. Ale takový fakt příjemný deštíček, jako který, když vám třeba napadá na holý záda, tak je to úplně paráda. No, mist tady sice samozřejmě je nějaký, ale taky třeba 10krát méně než předtím, takže vyloženě si to užívám. Dneska první den je to docela zátah, uvidíme, jak na tom budu večer energeticky, ale jak říkám, baťoch je lehčí, míň věcí sebou,
Mínidla, paráda. To je studený. Ježiš, to je šíleně studený. To má třeba 1 stupeň. Tak, výborně. První zastávka. Let's go. Se nechce. Hledat cirky. Tak tady to je jedno z nejhezčích míst, co jsem tu viděl, hala, zatím. Kouzelná chaloupka. Konečně jsme tady. Hello. Tak máme tady druhý den ráno. Kdybych to tak měl shrnout, včerejší den byl super, pochodovalo se moc hezky, pak na nás na konci tak trochu sprchlo. Ku podivu největším nepřátelem jako přírodním byli mravenci, kteří po nás pořád lezli, je jich tady hrozně moc a jsou hlavně úplně všude. Představte si, jak máte v Česku třeba mraveniště a okruh třeba 2 metry od mraveniště, jak je tam hrozně moc mravenců, tak tady je stejné množství mravenců úplně všude. V určitou denní dobu a tak dále. Takže to si nemůžete jako stoupnout na jedno místo a nebejt dovolezlý. Ale jinak skvělý zážitek, paráda, jako nemohli jsme si přát lepší počasí, doslova. Ale co pro mě začíná být fakt horor, tak jsou noci, protože včera jsem se nevyspal, dneska jsem se opět nevyspal, šli jsme spát už někdy ve 21:30. Teď je 5:34 finského času. A já prostě za celou noc jsem téměř nezamhouřil oka, protože prostě jsme v jedné poudě s tátou. Ale jsem fresh pořád, přestože jsem se absolutně nevyspal tuhle noc. Cítím tu energii, nejsem narvaný hovězím, to ne, je to z přírody určitě. A jsem zvědavej, jaká bude dneska cesta. Jak vidíte, mám mikinu, docela se ochladilo přes noc. Mám jenom 1 dlouhý kalhoty, což jsou tepláky na spaní. Takže doufám, že to bude dneska jako v kraťasech, až se trochu oteplí. Teď asi počkám, jako až se lidi vzbudějí a budeme si udělat snídaní. Druhý den na pochodu. Dneska počasí umožňuje to, že jdu poprvé v životě ve Finsku s báglem v mikině. Má to výhody i nevýhody. Mezi výhody patří, že mi to neřeže tolik do těch ramen a do prsou. A nemusím tu mikinu tahat jakoby na zádech, můžu mít na sobě. Mezi nevýhody patří asi to, že přestože je nějakých třeba 10-12 stupňů, tak si myslím, že ji za chvíli stejně propotím a budu si ji stejně muset sundat. Ale ta energie je tam jako z toho studeného počasí prostě milionkrát lepší asi, jo. Jde se 100krát líp, všechno můžete prostě takhle v pohodě vyběhnout, vyskákat a nemusíte vůbec brát ohledy na to, že se třeba přehřejete nebo tak něco. Je to super bez toho handicapu a je to přesně to, za čím jsem do Finska původně jel i minulý rok, takže jsem o to radši, že si to tady můžeme užít opravdu jako v Skandinávii v celé její kráse. Tak dneska to byl takový trošku flákací den.
Užili jsme toho neúplně moc, pak jsme jenom seděli u ohně a hrozně jsme chillovali. Bylo to fakt parádička, hrozně jsem si vyčistil hlavu. Poprvé za hrozně dlouhou dobu jsem neřešil žádnou práci nebo deadliny nebo věci, co musím udělat, co bych měl dělat a tak dále. A jako doporučil bych to každému, jak už jsem říkal před rokem, takovýhle vypadnutí do přírody pryč od civilizace. Naproti tomu je tady docela dost lidí, oproti minulýmu roku. Mysleli jsme s tátou, že to vychytáme a když pojedeme úplně na začátku sezóny, tak tady bude třeba ještě sníh, bude relativně jako zima a lidí tu nebude moc, ale na tom severním úseku Karhunquieros je o dost víc lidí než na tom jižním a je to i kvůli tomu, že ten severní okruh je snáze přístupnej, ty cesty se jdou mnohem líp, jsou jednodušší a tak dále. Takže určitě i tipy pro vás, pokud byste sem jako někdo chtěli jet, tak ten jich je jako o dost divočejší než sever. Sever je vyloženě taková turistika, jako populární turistika. Tady to vypadá jak nějaký místo vraždy docela. Držel jsem to celých 15 minut v mikině. Teď už to nedávám. Dneska jsme zdaleka na našem nejdelším pochodu. Máme zdolat nějakých 15 nebo 19 km, teď si nejsem jistý. A máme už hrozně moc odlehčený bágly, protože jsme toho spoustu snědli. A dali jsme si takovou výzvu, protože musíme dneska ujít úseky, které jsme původně chtěli mít rozdělený do 2 dnů. A to z toho důvodu, že venku je v noci hrozná zima. A to, že jsme původně chtěli na půli cesty přespat venku, není úplně reálný, protože bychom v noci normálně zmrzli. Já sám osobně jsem si nevzal ani žádnou bundu, jediný co máme prostě jsou 2-3 trika a tahle ta mikina. Takže já venku fakt jako spát nemůžu, bych zmrznul, by mi visely rampouchy normálně z nosu. Takže doufám, že to dneska dojdeme, problém by to být neměl, energie je spousta, přestože jsem v noci zase vůbec nespal. Tak každý člověk má nějaké svoje limity a většinou, když si myslíte, že už jste na těch limitech, tak máte třeba ještě 2x víc sil jako rezervu. Fakt mi věřte. Nepřepínejte se samozřejmě, všechno má svoje limity, každý má svoje limity. Ale najít je někdy docela jako těžký, najít je někdy náročný. A nikdy nejsou tam, kde si myslíte, že jsou. Tak já jdu dál a držte mi palce.
Vítejte u dalšího dílu Jdeme žrát. Dneska si dáme proteinelu s tyčinkou od Alesto. Budeme to jíst tím způsobem, že si jednu namočíme do druhý. Uděláme si taste test. Veganská raw tyčinka. Naprostá parádička. A teď si takhle názorně namočíme do toho másla. Mňam. Absolutní energetická bomba. Je samozřejmě potřeba zapít vodou. A jinak si myslím, že si to docela zasloužím. Protože jsem přišel tady do té chatky za mnou. Tamhle jsem nasekal dříví. Tady v tomhle domečku. A stihnul jsem připravit oheň, až přijdou další členové výpravy, aby to bylo ready a mohli jsme dělat oběd. Na dnešní poslední zastávce před Hautajarvi, před polárním kruhem, což je cíl naší cesty. Jdeme na to. Tak tady, kousek před Hautajarvi, byl před rokem požár, který spal docela velkou část lesa a teď to tu vypadá takhle. Docela jako měsíční krajina. Všechno je totálně ohořelý. Je tu třeba takovejhle krásný zbytek stromu. Absolutně na úhel. Docela crazy. Táto, jsme skoro na konci. Poslední kilometr jdeme takhle spolu. Co si myslíš celkově o Karhunkieros? Krásný, perfektně To paráda, viď? naplánovaná trasa, vybavená, dobrý informace a hlavně dobrý parťák. To je důležitý. Jsem rád, že jsme to dali. Skoro. Jdeme do finiše. Jdeme do finiše. Konečně. Under reparation, yeah. Yeah, it still is. But it's not so bad, but we just have to take care of it so we don't break any tires. Yeah. Rolla. I think
need the short one and No, Thank you. we will be rowing just two of us. Maybe. two of us. Yeah. Okay. Stačí dvě? Asi jo. yeah. Yeah, that's Two is enough. enough. Two is Yeah, but maybe if you paddle, so I think you change. But it's, Who is paddling? Yeah, we can change. Yeah, It's no But I problem. think you need a little bit The longer. longer. Yeah. Yeah, maybe. So we'll take the longer one. Yeah. Okay. So you can take 3 paddles. okay then. Yeah. No problem. We will be as quick as the other side gets, but maybe. We will see. But you call in Alanin. So we should We call do- you anyway. yeah. Okay then. We deal the time. Then we look what is the situation. Yeah. All right. Eli sieltä soi. Niin, Alanin. Niin. Oletteko te ennen? Tady se má zavolat. Když se No niin. blížíme. Mutta melon víš, on. aby nás věděl. Että tässähän kun te lähdette, tuolla on lähtöpiste, tuolla on maali. Když jsem vyrážel do Finska před rokem, bylo to takové velké poprvé. Skrze svoje video jsem vám chtěl ukázat, že se nemusíte bát dobrodružství, nepohodlí a změny. Vyrazili jsme do neznáma a společně jsme se naučili žít v přírodě a obdivovat ji. A letos to chci zase posunout někam dál. Příroda pro mě totiž není jenom soupeř do výzvy, ale i dobrý přítel. Když zrovna není čas na dovolenou, chodím si doma odpočinout alespoň do lesa. Jsem rád, že v Česku máme kolem sebe alespoň nějakou tu zeleň, že tu máme krásné hory a divoké řeky, ale ruku na srdce, severský způsob života mě opravdu fascinoval. Teď myslím hlavně péči a samozřejmost, s jakou se Finové o svou přírodu starají. Protože jít skoro 100 kilometrů po populární stezce a nevidět nikde ani jeden vyhozený papírek, nedej bože plastovou láhev, je opravdu skvělý zážitek. Jak jsem říkal v předchozím videu, člověk si pak dokáže vážit i něčeho, co není. A to je věc, kterou se můžeme od Severanů určitě lehce naučit. Můžeme i proto, že se dnes už 30 let dá volně cestovat. A to je něco, co třeba já beru jako samozřejmost, protože to jinak neznám. Ale rodiče mě naučili, že i svobody je třeba si vážit a bojovat za ní. A proto taky dnešní video vydávám právě 17. listopadu jako takovou malou oslavu volného cestování. Moc doufám, že se vám ve Finsku líbilo a pokud ano, podělte se i s kamarády a video jim pošlete, abychom tenhle malý kousek čisté přírody rozšířili co nejdál.